Olek se hry. Tak, výborný balon. To jsou ty neodražiny. Hej, hej, máš ho, to ti záda. Záda, pojď do toho. Takže máme po utkání Líšeň Hodonín, stav 1-1, jak bys to zhodnotil, to dnešní utkání? Tak hodnotil bych ho, že to bylo těžké utkání, po rychlém vyloučení Rudy, Čampy, našeho kapitána, který byl teda hodně přísný, myslím si, na červenou kartu teda nebylo, tak hrát v 10, pak 75 minut bylo fakt jakože těžký v těchto počasí, už ke konci v druhé půlce, tam jsme hráli už tak jakože nahoru, dolů, bylo to ulítaný, chtěli jsme taky tam vyhrát, oni taky, mohli jsme měli jsme mají šance, mohli jsme dát nějaký góly, ale nedařilo se nám, oni taky měli nějaké šance. A tam ten rychlý gól v té druhé půlce, tam bylo nějaké zaváhání, to nevím, jestli nebylo offside, tam to bylo takový sporný, ale rozhodčí ten Čárovej to nemávl, takže nemůžu tam posoudit. No. Neviděl jsem to tak nejlíp zrovna.